Během prvního čtvrtletí letošního roku přijelo podle Ček turismu do českých hotelů víc než 4 miliony hostů. Jak se mění chování turistů a jaké jsou dnes trendy v cestování? A proč musí hotely nabízet víc než jenom pouhé přespání, aby obstály v konkurenci? To jsou témata, která proberu s mým hostem v pořadu Flow, kterým je Jaroslav Svoboda, hotelier, zakladatel a sítě hotelů Check-in Hotels. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Tak pane Svobodo, úplně na úvod, jak se vám daří letošní sezóna, jak by se to zhodnotil a jak se daří vlastně léto? Nyní dnes v roce 2024 si nemůžeme stěžovat na nedostatek turistů, takže turisti zapávili zase Prahu i Českou republiku a ta čísla jsou dost obdobná nebo podobná těm, co byly před covidem. Takže ty 4 miliony turistů, kteří navštívili Českou republiku, nebo hostů, kteří se ubytovali v českých hotelích a za první čtvrtletí, to je tedy podobný údaj jako za loňský rok a čekáte, že ten vývoj bude podobný tedy? Ano, ve druhý čtvrtletí očekáváme, že se potvrdí ty předchozí údaje. Hostů přijelo dokonce o něco víc, trávili v hotelích, ale o něco méně času. Ale je to téměř srovnatelné s tím, co bylo před COVIDem. Uh -huh. a, a platí, že teda nejvíc navštěvovaným místem v České republice je stále Praha. Jasně, Praha je tahoun cestovního ruchu v České republice. Byla a bude. Uh -huh. A jak se stojí vlastně Praha s počtem návštěvníků? A co třeba do Prahy nejvíc turisty láká? a myslím teď i v tom celoevropském srovnání? Praha byla před COVIDem takovým premiantem střední Evropy a byla. Dokonce v, určitý, v určitou dobu i třetím nebo čtvrtým nejnavštěvovanějším městem Evropy a byla ve dvacíce nejnavštěvovanějších měst na světě. Tak tady nám povod skočil ten trh, protože z důvodu války na Ukrajině po covidu sem nejezdí zákazníci nebo hosté z Ameriky, z Ázie, prostě z těch vzdálenějších destinací, protože nám nevěří a žijeme nebo máme hosty především z okolních zemí a nejčastějším návštěvníkem je Čech a z toho máme teda velkou hmm. radost. Vy jste říkal, že z důvodu války na Ukrajině se ta struktura těch hostů změnila. Znamená to, že třeba lidé nebo třeba američani se bojí, protože prostě mají ten náš region spojený s tou válkou Přesně na Ukrajině a neví, že to je třeba vzdálený konflikt od nás, nebo relativně vzdálený, že tady žádné nebezpečí nehrozí. Takže... Z jejich pohledu jsme příliš blízko tomu konfliktu, hmm. takže jezdí do jiných destinací, vidíme to, když sledujeme a jiný konkurenční města v Evropě, tak ty z toho výrazně profitují. Například Lisabon je plný američanů a hmm. Britů a, a tam si nikdo nebojí, protože je to hodně daleko, my jsme hodně blízko té Ukrajině. Uh -huh. a vy jste taky říkal, že vlastně po covidu jsme se ještě nevrátili do té první ligy, takže jsme zatím v nějaké pomyslné druhé lize. Jak dlouho to podle vás bude trvat, než se zase vrátíme do té první ligy, co se týká návštěvnosti v Praze a v dalších místech v České republice. Hrajem druhou ligu. jsme, srovnáváme se s Budapeští, Varšavou, nebo někdy dokonce i s Bratislavou. A, to nebyl vždycky ten příměr pro nás. My jsme se vždycky měli srovnávat s Vídní a Římem a těmi velkými destinacemi, kam je hodně turistů. Těch důvodů je několik. Válka na Ukrajině je jeden důvod. Obávám se ale, že do té první ligy, do té první ligy brzo nenaskočíme, protože máme několik překážek které nebudeme dobře zvládat. Zásadní překážka je, že máme pomalý vlaky, nemáme dostavený dálnice, máme jenom jedno funkční letiště. Jo. Takže ty lidi se sem ani pořádně nedostanou. Tak to je na mnoho let vlastně řešení tohoto to problému. A pak se taky zmiňoval, že to, za čím jezdí turisté do hotelů, tak jsou taky nějaké atrakce, nějaké akce. A že to nám teda v Praze taky chybí, nebo obecně v Česku. Covid změnil chování zákazníků. Zákazníků už nejezdí tolik za památkama, jako jezdil dřív. Taky je to tím, že se změnila ta jejich struktura. To chování je tím, že je rezervují na poslední chvíli a tak dále a tak dále. K tomu se asi dostaneme. Ale zajímavým trendem je, že se jezdí za zážitky, za konkrétními akcemi. Jo. A i tady, bohužel, v té druhé zůstaneme, protože mimo to, že nemáme ty dálnice a rychlý vlaky, tak nemáme ani stadiony nebo místa, kde by se mohly kulturní nebo jiné události ve větší míře a častěji spořádat. Máme v Praze jednu výbornou outu arénu, kde se koná vlastně drtivá většina těch akcí, ale chybí nám další nějaký místa. Kdyby se to mohlo pořádat. A zatím dnes hmm. jezdí zákazník. Vidíme to v porovnání těch evropských měst, že vždycky, vždycky vyskočí destinace, která pořádá nějakou velkou kulturní akci nebo společenskou, sportovní, a nebo jich má několik. Jo. Takže Praha z tohohle pohledu měla výborný květen, protože se tady konalo mistrovství světa v hokeji, bylo tady množství dalších konceptů a tak dále. A tak dále. A a bohužel, teda to je jediný měsíc, který hmm. tak nějak hmm. jako vyskočil, kde jsme dorovnali zase ty naše větší konkurenty. Hmm. Vy jste říkal, že COVID změnil chování zákazníků a že se k tomu dostaneme, tak pojďme se k tomu dostat teď. A jaké jsou ještě ty další změny? Jak se chovají lidé jinak po koronavirové pandemii nebo hosti? Méně plánují a více rezervují na poslední chvíli. V Check-in Hotel si vidíme, že až třetina hostů, Uh, skutečně rezervuje v den nájezdu nebo den dva před příjezdem, což je obrovské množství hostů. A uh, když jsme to analyzovali a přemýšleli jsme o tom, a stále o tom přemýšlíme, tak uh, uh, je to přirozený vývoj. Uh, host si rozhoduje podle toho, jestli je kondičně připraven, jestli je dobrý počasí. On vlastně může získávat hmm. mnoho výhod tím, že se rozhoduje na poslední chvíli. Já sám jsem začal výhradně cestovat po covidu taky na poslední chvíli a abych pochopil ty naše zákazníky. A musím říct, že je to, je to dobrá hra, na který se dá vydělat hmm. a doporučuji to všem těm, kteří hledají nějaký dobré družství. Ale Dá se tam i prodělat, jo? Hmm. je to hráno. Jasně, tak je to vlastně pro někoho, kdo může spontánně se rozhodnout a odjet, tak takových lidí taky není úplně většina, třeba bych řekla. Ano, ale je tam skutečně hodně těch výhod, jo? kde hmm. když plánujete dopředu, tak nevíte, jestli neonemocníte, nebo dítě, nebo v rodině se něco nestane, hmm. nebo jestli v té konkrétní destinaci, kam jdete, nejsou nějaké jiné překážky, například stávka. Nebo přeplněné letiště, který neodbaví vaše kufry a podobně. Takže to cestování na poslední chvíli má opravdu tyhle ty výhody, že vidíte a zjistíte si, že jedete do destinace, kde vám to bude vyhovovat. No. Navíc ještě odjíždíte komfortně, že máte splněné své povinnosti a nemáte tam ten stres s tím, co jste všechno jako nestěla. Možná taková reakce na dnešní teda turbulentní dobu, kdy se pořád něco děje. A, takže v tomhle tom letu je to určitě výhodné. A, e, expertka na cestovní ruch, Nora Dolanská, kterou budeme mít také jako hosta v rozhovoru Flow, tak uvedla mimo jiné v médiích, že takovým trendem je také rezervovat si krátké pobyty víc krátkodobých pobytů a třeba víc takových odpočinkových, jako třeba prodloužených wellness z víkendů za rok. Pozorujete taky tenhle trend ve vaší hotelové síti? Jednoznačně. My jsme teda specialisti na městskou turistiku. Čekin hotel zprovozuje uh, většinu hotelů ve městech. A tam se ta doba skutečně zkracuje. Takže, jak už jsem říkal, v reakci na ty statistiky, tak uh, těch hostů začalo jezdit víc než před covidem, ale zkracují pobyt, takže ty čísla se, nebo ta čísla se potom dost srovnávají. Um, Zajímavým trendem je také, že i ten klient, který jede na kratší dobu, tak se třeba rozhoduje na tom místě, že zůstane díl, takže si prodlužuje pobyt a, a podobně. No. Má to řadu výhod i pro nás, pro hoteliery, samozřejmě, že je to ten tlak, že musíme zvládnout prostě podstatnou větší část hostů. Je tam uh, potíž trošku s plánováním a s přípravou na to ten provoz zvládnout. Ale my to umíme, naučili jsme se to a, a nemáme s tím problém. Tak vy jste říkal, že lidé teda neplánují, rozhodují se spontánně, že to je takový trend, tak je to zase proti tomu, uh, proti uh, takovému fenoménu overturismu, o tom třeba mluví lidé v přetížených destinacích, třeba starosta Santorini chce teď omezit kapacitu návštěvnosti ostrova a se naopak donutit vlastně ty turisty plánovat, aby si naplánovali, zarezervovali si nějakou jízdu tou výletní lodí, protože to je vlastně třeba konkrétně na Santorini, na Santorini obří problém. Uh, tak teď se dostávám takovou přesmičku vlastně k tomu tématu overturismu. Uh, je to to někde je problém v České republice? Vůbec ne. Nebyl to problém, není to problém a nebude to problém. Takže... Udává se Český Krumlov třeba nebo některá místa v Praze? Vy to tak nevidíte z vašeho pohledu? Ne, vůbec ne. Je potřeba, aby jsme chápali v České republice a dávali větší význam cestovnímu rochu. Že jednoznačně promysl už nemá tu sílu, co měl kdysi, asi mít ani nebude, ten předpoklad tam není. Takže cestovní ruch je pro nás nová výzva, nebo velká výzva, kterou bychom měli všichni posilovat. A jsem přesvědčený o tom, že máme výborné podmínky v České republice pro zlepšování cestovního ruchu, a může sem přijet víc turistů a můžeme z toho profitovat všichni. Měli bychom se na to připravit a měli bychom do toho investovat. Takže rozhodně odmítám jakýkoliv úvahy, nebo vůbec jakýkoliv diskuze o overturismu v České republice nebo v Praze. Tak bavili jsme se o tom, co nám tady chybí, nějaká infrastruktura, významné kulturní akce a tak dál. Pojďme si říct, v čem třeba má Praha navíc oproti jiným evropským metropolím. Co nabízíme, co můžeme nabídnout? Praha je především bezpečný město. Je to čistý město. A to bezpečí je prostě víc než Cokoliv jiného. To v tom máme obrovský náskok oproti jiným evropským městům. V Německu, ve Francii rozhodně bezpečno není. Máme množství kulturních památek, máme tady tradici nejenom hotelnictví, ale i služeb, a jsme podstatně levnější než nejzápadní hmm. země, které mají podstatně dražší služby. Pořád to platí. Pořád to vnitř. platí. Já skutečně to sleduji osobně a monitoruji, protože můj mý povolání je mý koníčkem, takže já cestuju za těma našima hotelama uh, různě po Evropě, nebo teď i do té Ázie, do no Gruzie, a mám možnost uh, sledovat vývoj toho hotelnictví i uh, služeb v restauracích a oproti těm západním zemím. Prostě jsme, jsme a budeme podstatně levnější ještě dlouhou dobu. Pro jaké národnosti je Česká republika atraktivní z těch zahraničních hostů? Jsou to teda sousední státy a vidíte tam třeba nějaký nový trend v poslední době? Trend jsou jednoznačně Češi a to je prostě výborná zpráva. Obecně už je to několik desítek procent. My dokonce v Čekin hotel z těch Čechů máme i více jak třetinu. V nějakých hotelích dokonce máme polovinu Čechu. A k tomu ještě nějaký Slováky, takže ty naše hotely jsou československý. A je to příjemný, protože ten Čech se pravidelně vrací, doporučuje, takže může si s náma zjednávat i lepší podmínky napřímo s tím hotelem. A jsou to milí hosté, a my je máme rádi. A, a je to přirozený, protože v Česku ten domácí cestovní ruch před covidem nebyl tak silný, ale přitom v těch vyspělých západních zemích je to vždycky tahou na ty turistiky, ten domácí cestovní ruch, že prostě Ital cestuje především v Itálii, Francouze, Francii a podobně. Takže jsem rád, že i Češi dospěli k tomu, že poznávají víc Českou republiku a oblíbili si Prahu a jezdí do ní často. Hmm, a taky jste někde říkal, že vlastně Češi utrácí, že už neplatí takové to, že by vlastně... Čech je nejlepší host. Jo? Fakt. Všech je nejlepší host a, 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 zatím si stojím a to podepíšu. A když jsme u těch cen, co ceny ubytování a vašich služeb? Zdražovali jste třeba meziročně okolik a jestli ještě plánujete do budoucna zdražovat? My zvyšujeme potom covidu každý, každý rok obsazenost podstatným způsobem. Teď už se dostáváme na ty úplně nejvyšší možný čísla. Naše hotely jsou obsazený celoročně na více jak 90%. A jsme nuceni zvyšovat taky ceny, ale snažíme se to dělat rozumně to a ne skokově, ale prostě musíme krýt ty inflační náklady tím, že zvyšujeme hmm. ceny. Takže o kolik procent jste třeba zdražili mezročně, jestli máte nějaké konkrétní číslo? Je to v řádu jednotek desít, desítky, patnácti hmm. procent. nějaká psychologická hranice třeba pro toho českého klienta, kolik by třeba za noc, dejme tomu ve dvoupokojovém dvou místném pokoji, dvou lůžkovém pokoji nezaplatil. Já jsem slyšela nějakou hranici třeba 100 eur nebo 3000 za noc, že to už je taková psychologická, nebo to neplatí? Nejsem si tak jistý. My jsme provozovatelé luxusních hotelů, většinou čtyřhvězdičkových hotelů, ale i pětihvězdičkových hotelů. A zákazník dneska už dobře pozná a dokáže si vyhodnotit poměr cena kvalita. Je samozřejmě, že fungují nějaké hranice nebo psychologické 100, 150 eur. Čech pořád. My jsme tady v korunách. Já jsem neuvedl ještě výhodu další, že pro Čechy je dovolená v Česku teď i levnější kvůli tomu, že kurz koruny uh, klesá, takže dovolená v zahraničí je dražší. Uh, Správný poměr ceny a kvality ve čtrnivezdičkovým hotelu by se měl pohybovat někde kolem 100, 120 eur. Třeba v v tom v výši, pokoji, pokoj, který, jak vy říkáte, do 3000 korun. Já jsem říkala v úvodu, a to jsou vaše slova, že hoteliéři musí nabízet něco navíc, než jenom pouhé přespání, aby obstále v konkurenci po covidu, zvlášť, že se ten trh prostě hodně pročistil. Ano. Tak co je toto něco navíc? O co vlastně stojí zákazníci? Já říkám, že hotel je instituce, dobrý hotel je instituce, kde se má člověk nejenom dobře vyspat, ale i najíst a zrelaxovat. Jo, takže uh, je moc příjemný, když hotel má wellness, fitness, uh, kadeřnické služby a podobně. Takže jedná se o ten plnohodnotný zážitek v tom hotelu. V tom ten hotel je a bude jednoznačně tou dobrou alternativou pro cestování a i argumentem, proč mám bydlet v hotelu a ne v bytě. Hm. Teď se dostáváme k Airbnb. Ano. <laughs> Jak moc vám to očerpává hosty? Naše osobní odhady, které si firmě interně děláme, tak v současné době říkají, že v Praze je jedna čtvrtina jedna klientů končí v bytech. Podle statistiky města Prahy. Dochází k tomu, že na Praze jedná, na Starém městě, je každý pátý, šestý byt pronajímán jako Airbnb. A to je obrovské číslo. Podle našich odhadů je to číslo podstatně vyšší. Takže my sledujeme počet příjezdů do Prahy, vidíme, jakou, maj, jakou mají hotely kapacitu a, a skutečně dám ruku do ohně, že jedna čtvrtina, možná jedna třetina hostů končí v bytech. V jaké fázi jsou nějaké snahy o regulaci Airbnb, protože vy se v tomhle směru hodně angažujete? Mně nevadí to, že klient si kupuje byt a chce ušetřit nebo chce mít nějakou volnost, nepotřebuje žádný další služby, to je v pořádku. Ale já mimo to, že podnikám hotelnictví a v cestovním ruchu, tak jsem i rezidentem Prahy 1, takže já bydlím i na Praze. A ten, kdo bydlí na Praze jedná, tak to je prožívá každý večer, každou noc. Skutečně nekomfortní a nebezpečné situace. Hmm. Jo, to je prostě množství mejdanů, znečistěných ulic i domů, a, a ty končí nad ránem a hluk a nemá to žádný pravidla, nemá to žádnou regulaci. My v hotelu musíme plnit spoustu bezpečnostních a hygienických norem a pravidel platit samozřejmě poplatky a daně a tak dále a tak dále. A dnes to nějak v těch bytech nastavený není, takže to je škoda a kvůli tomu se mězdí hosté, kteří nám to město znečisťují a a, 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 i narušují to naši bezpečnost. No a jakou cestou regulace vy byste se chtěl vydat? Protože pořád může padnout argument, že je to prostě soukromý majetek těch lidí, že se s těmi byty můžou dělat, co chtějí, že žijeme vlastně ve svobodné zemi, máme volný trh. Tak jak to regulovat? Vzal byste to si příklad někde v zahraničí třeba? Je mnoho příkladů. Tady nemusíme opravdu vymýšlet kolo. Jo. Protože Berlín, Vídeň hmm. ostatní města prostě mají nastavená pravidla, která fungují. Jedna, úplně, jedno ze základních pravidel je, aby se přiznalo, že to je prostě komerční ubytovací služba. A ten, kdo to provozuje, tak ať s tím nese uh, i ty náklady, který ten ubytovatel má mít, ať už bezpečnostní hygienický, normy, ale ať platí i daně a poplatky. Hmm. To je jedna věc. Druhá věc je, ať si rozhodne ten uh, ti obyvatelé toho domu, jestli chtějí sdílet uh, ten dům i s těmito návštěvníky. A Na to by to asi skončilo, když by měl být souhlas SVJ. A to třeba není teda ani v Berlíně. Když jste zmiňoval Berlín, tak v Berlíně je povolené Airbnb za přísných podmínek, je možné takto pronajmout byty na 90 dní v roce. A navíc je třeba teda souhlas ne SV je, ale úředníků z městského obvodu. Tak měla by třeba jít Praha aspoň tuhle cestu regulace po vzoru Berlína? Měla by se nastavit nějaká jasná pravidla. Stát nepochopitelně přichází o peníze, protože ten byt neplatí, všechny ty daně a poplatky, které má platit, hotel uh, má nižší cenu, protože mu konkuruje ten byt, takže platí taky míň na všech těch daních. A další věc je, že teda i z toho celého uh, z pohledu na tu bytovou problematiku, no tak ceny byty bytů jdou podstatně nahoru. Uh, je nájmy a ještě jich je málo, že? No, Takže prostě mi nedává smysl, proč uh, si tady má takhle uh, přihlížet tomu, že Podstatná část bytů na jedna, 1 prostě žije svým životem a, a, a prostě nepaspívá to nikomu ani ničemu. Jsou tam hlasy, že se to týká jenom Prahy, ale já to vidím i v Brně a i v jiných městech, takže to není věc, která by se týkala jenom Prahy. Tak bychom jsme tady uváděli, nebo já jsem uváděla příklad s tím Berlínem, kde teda se taky snažili vlastně politici to úplně zakázat. 2016 byl zákaz Airbnb, pak se ukázalo, že lidé stejně pronajímají byty na černo, takže to v roce 2018 znova povolili s tím, že tam jsou nějaké omezené různé podmínky, které musí ty pronajímatelé splnit. Mě by zajímalo, jestli si mapujete třeba, jak to funguje v zahraničí a jak moc jsme benevolentní my jakožto Česká republika k Airbnb. Mapujeme a skutečně ty významné destinace, uh, v tom nějaká pravidla už udělali a někteří jsou už hodně daleko a mají tam nastavený systém, který funguje. Tady není systém žádný. Tady, to žádný pravidla, nic. Tady vidíte, že to je prostě chaos bez pravidel. Tak třeba se to nějak změní a samozřejmě jsem slyšela, že se na tom pracuje, třeba, že třeba ministerstvo pro místní uh, rozvoj má nějaký plán uh, nějakého nového zákona, který by to měl nějak omezovat. Uvidíme. Píše se, říká, že se na tom pracuje, ale výsledek zatím nevidíme žádný. Nicméně, Airbnb ovlivnilo nějakým způsobem váš obor, třeba i v tom pozitivním smyslu. Vy jste třeba mluvil o tom, že je ten nějaká neformálnost, že ten check-in prostě netrvá tak dlouho, že prostě lidé chtějí, hmm. aby to bylo co nejméně časově náročné pro ně, aby prostě přišli a co nejdřív se ubytovali. My v Check-in Hotelu jsme to vyhodnotili už před COVIDem, uh, že je to vlastně přirozený důsledek chování zákazníka, kde Hotely se nechovaly moc střícně, přátelsky, někdy až arrogantně vůči klientovi, a ten jim to vlastně dal, jak se říká česky, sežrát a odešel jim do těch bytů, jo, nebo část těch klientů. Protože ten hotel se choval hodně formálně, a trval na spoustu zásad, než se přihlásíte, odhlásíte, a personál a, a, nebyl tolik přátelský a podobně. Takže tohle jsme vyhodnotili už před COVIDem a, a, a snažili jsme vždycky a, zakomponovat do té naší práce neformálnost, třícnost, přátelskost a, a pochopili jsme, že dobrý hotel není jenom ta instituce, o které jsem mluvil, ale je to především přítel v cizím městě pro toho hmm, zákazníka. Jo. Jeho dobrý průvodce, kde se má najíst, kam má zajít, co v tom městě poznat, co vidět a tohle to vám žádný ubytovatel by to nedá. Uh, nehledě na to, že v tom bytě vlastně nemáte žádné služby, přes nějaký kód se někam dostáváte, nevíte, kde máte zaparkovat, a tak dále. A tak dále. Já jsem si byt vyzkoušel několikrát sám na svých vlastních zkušenosti a to v různých městech Evropy, a musím říct, že nejsem teda zákazník, který by chtěl bydlet v bytě. Dokonce mi tam. I naučtovali třeba škodu, která byla po předchozím zákazníkovi, nebo mě ten ubytovatel naháněl, ať mu dám prostě dobré hodnocení a, a podobně. Takže pro mě to není komfortní zóna, ani bezpečná zóna. Jo. Pro mě je hodně důležitý to bezpečí, a v dobrém hotelu já jsem bezpečný. V bytě jsem, může to být nějaký dobrý, dobrý příběh, fajn. Nikomu to nevymlouvám, ale prostě hotel je bezpečný. Taky jste někde říkal, že si nedokážete představit, že by si někdo na dovolené chtěl dobrovolně vařit? Řekl jsem to. Uh, myslel jsem to na pobyt ve městských hotelích. Jo, dokážu si představit, že pojedu, jedete do nějaké přímořské destinace nebo do nějakého pobytového střediska. Jste tam týden nebo 14 dnů, nebo třeba idíl. A nevidím důvod, proč si nevzít apartmán a proč si tam nevařit a někdy si nezajít do restaurace a podobně. V těch našich městských hotelích, kde ho zůstává jeden, dva, tři dny, tak já se nechci zabývat tím, že budu vařit snídaní nebo dokonce i oběd nebo večeři. Takže... Já vás to úplně chápu. Takže, tady... ale nicméně já narážím na to, že vlastně takhle je hodně lidí zvyklých cestovat. Je to i taková hodně česká specialita. Dlouho se to tak tradovalo, že prostě Češi jezdí a berou si sebou ty své zásoby a vaří se na tom místě. Takže je pochopitelné, že to někdo vyhledává. Že mu to Bývalo bych. to chování se za no, umění a opravdu i v tomhle tom se přibližujeme, nebo už jsme v té vyspělé Evropě, takže Čech už je dneska i zkušený cestovatel. Jo. Navíc snídaně v hotelu je, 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 je zážitek. Jo. Je to množství dobře zpracovaných lokálních surovin. My si dáváme hodně záležet na snídaních a je to naše silná stránka. A dokonce jsme vyhodnotili, že hodně klientů se nám vrací do hotelu kvůli dobrý snídaně. Takže to je zážitek. Vy máte od Dubna taky nejvyšší pražský hotel v pronájmu tedy, abych to upřesnila. Ano. Bývalý hotel Corinthia, nynější Grand Hotel Prague Towers, tak z toho přejmenovali v Dubnu, rebrandovali. jaké s ním máte plány, jak se daří ho obsadit? Jsme nadšení z toho, že po pouhých třech měsících provozu ten hotel je zcela plný. Dokonce více jak 20 hostů už tvoří i Češi i v tomto hotelu. Takže máte víc než 90% obsazenost? Máme, máme, víc než 90% obsazenost. Dnes, když jsem k vám šel, tak byla 98,5. A je to symbol Prahy, který se otevřel v roce 88. První návštěvníci byli ti nejvyšší představitelé Varšavské smlouvy. A ten hotel je dobře postavený, dobře utržovaný a my v něm vidíme velký potenciál. Specializujeme se na tyto velké hotely které provozujeme v Praze, ale chceme je provozovat i v dalších městech. Brně, Ostravě, Polsku, Maďarsku a podobně. A kolik jste, do toho, dělat. A kolik jste do toho hotelu museli investovat? Postupně vytvořili jsme plán. Už jsme nainvestovali nemalý prostředky v řádech desítek milionů korun a musíme v tom pokračovat. Protože ten hotel potřebuje modernizaci. Byl provozován dost pasivně v tom předchozím období a, a potřebuje další investice. Uhum. A jak dlouho jste vyjednávali o tom jeho nájmu, Protože vy jste zmiňoval, že to bylo fakt hodně dlouho a že vás dlouho. to překvapilo. Dlouho. Myslím, že to bylo dva roky. A bylo to těžké vyjednávání. Já jsem si vždycky myslel, že když přijde nějaká taková extrémní situace, třeba jako COVID, tak že si vám podaří ty věci potom vyjednat rychlejc a jednodušejc. Ale ten COVID ukázal, že ty věci se často vyvíjejí jinak. Jo. Asi nejde o to, jestli líp nebo hůř, ale prostě jinak. To se mi v životě hodněkrát potradilo a zde jsme teda vyjednávali dlouho, ale měli jsme o ten hotel zájem, protože jsme viděli, že ten hotel potřebuje zlepšovat a, a že má na to, aby se stal zase ikonou a dominantou hmm. a symbolem hotelové Prahy. Pronajal jste ho i z nějakého, dejme tomu, sentimentu, že to je vlastně ne. ta ikona Prahy, nebo to je čistě pragmatické rozhodnutí jako podnikatel? Nikdy nic Nikdy. nedělám kvůli sentimentu. Jo. Business je business a tam prostě se musíme rozhodovat podle čísel, podle přesných dát, a mít ten nos na to, jestli ten hotel, který zrovna pláče, tak jestli má na to, aby poskytoval hostům dobré služby a jestli ho umíme zvládnout a umíme ho dělat. Podobný způsobem jsme přistupovali k hotelu International, který jsme převzali rok předtím ten hotel nebyl v dobré kondici a přitom to je nejzámější československý hotel. Já když jedu někam na Moravu a, a tam si s někým povídám, tak ten Moraván mi řekne, já v Praze vlastně neznám žádný hotel, jenom tam ten jako v, v těch dejvících s tou věšičkou. A co další akvizice v České republice nejdřív? Stále máte zájem o hotel Termal? Hotel Termal je mimořádně zajímavý hotel. Je to ikona Karlových várů. My jsme o něho projevili zájem, stále o něho zájem máme, ale stát si ho chce provozovat sám, takže to jednání jsme ukončili. A akvizice v zahraničí, kam se chcete rozšiřovat? A kde už vlastně teď jste, kdybyste to shrnul? Máme hotel v Gruzii, na pobřeží Černého moře, otvíráme hotel v Jerevanu, v Armenii, a máme partnerské hotely v Portugalsku vypadá to, že jsme se tak jako rozprskli na všechny strany. To Portugalsko má své důvody, protože naši partneři a investoři, kteří s námi spravují nebo investovali do hotelů v Praze a v České republice, tak spravují dost nemovitostí a hotelů v Lisabonu a v Portu. A my jsme vyhodnotili, že ta destinace je mimořádně perspektivní. Jezdili tam turisté, budou tam jezdit turisté, ta zem je nám i sympatická, přestože je trošku vzdálená, ale vidíme tam množství synergií a poměrně i bezpečné prostředí. Ale více jednoznačně chceme zaměřit dále na Českou republiku a, a, na střední a východní Evropu. Chceme být dominantním hráčem ve střední a východní Evropě. A Baťovský jít spíš na ten východ. Z několika důvodů. A z jakých teda, že to schrnete ještě krátce? Nebo hlavní důvody nám řekněte? Hlavní důvody jsou, že nás Čechy tam mají rádi. Jo? třeba v té Gruzii a Armenii Čech, tam přijedete a vy jste někdo, protože každý český produkt je kvalitní produkt. To je něco, jak když my jsme dřív se dívali na ten západ a všechno, co bylo americký, bylo dobrý. Tak tam je prostě že český lustr, český auto, česká spotřební elektronika nebo prostě něco v kuchyni, všechno, co je český, je dobrý. A tím se vám tam i líp vyjednává, pracuje a cokoliv dělá jinak. Než když přijedete do Německa a jste hmm. prostě takový člověk na půl. Závěrem bych se ještě krátce zastavila o vašeho osobního příběhu. Vy jste začínal vlastně úplně od píky jako kuchař, číšník, postupně jste se propracoval na recepci, pak na manažera hotelu, pak jste vlastně začal skupovat hotely. Vnímáte to jako výhodu v tom vašem oboru, že jste si prošel všechny ty funkce postupně a znáte a víte, co to obnáší? Je to obrovská výhoda. A ten, kdo si tím neprojde, tak ten handicap nikdy nedožené. Jsem začal pracovat v 17, 29 podnikat. A po 20 letech dnes, my jsme největší hotelová firma v České republice a vytlačujeme odsaď nebo přebíráme ty hotely těch nadnárodních, mezinárodních řetězců, kteří jsou v nich neúspěšní. Jednoznačně jsme vyhodnotili ty důvody a jeden z těch důvodů, proč jsme podstatně lepší, a přebíráme tu, ne dominanci, ale minimálně vyrovnáváme uh, ty podmínky na tom trhu, nebo uh, ten poměr těch nadnárodních a lokálních uh, uh, provozovatelů, tak je ten, že známe ten místní trh. Jsme tady, umíme komunikovat s investory, s majiteli těch hotelů a máme k těm hotelům vztah. A to můžu tehdy, když to prostředí znám, když jsem něm vyrost a když jsem si hmm. pracoval to na těch jednotlivých pozicích. Další výhodou je, že umím poradit svým zaměstnancům, umím udělat dobré rozhodnutí, protože uh, znám ty jednotlivá specifika a, a rozumím těm, těm problémům. Kolik máte celkem hotelů a kolik máte celkem pokojů a zaměstnanců, když se ještě zastavím o nějakých čísel konkrétních? Po 20 letech check-in dosáhnul velikosti téměř 30 hotelů, ubytováváme každý rok 2 miliony hostů, Máme přes tisíc zaměstnanců. A kde si nejvíc odpočine majitel hotelové sítě? Na té pracovní cestě, kdy se jdu podívat buď to na nový hotel, který chceme převzít někde, nebo který někde zpravujeme. A, a... Zajedu si do toho našeho hotelu, nebo do toho hotelu, který chceme, pak si uh, zanalizuju to konkurenční prostředí a, a procházím ty restaurace a kavárny a to je pro mě uh, nejenom inspirace, uh, nový nápady, ale i forma odpočinku a dobíjení. Vlastně, takže vlastně pracujete i na dovolené tak trochu? Uh, má práce jen by koníčkem, takže já jsem ten šťastný člověk, který uh, toto může říct a mít. Naším hostem byl pan Jaroslav Svoboda, zakladatel největší české hotelové sítě Check-in Hotels. Díky moc za rozhovor. Děkuji hodně za to.